Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u třetího dílu ze hry LEGO The Hobbit. OK, jsem tady v Hobbitíně, tam kde jsme skončili posledně. Hele, tady něco, jsem sehnal úplně něco krabího, ne rybího. Já myslím, že dostanu plátky dřev, a dostal jsem. Hele, tadyhle něco tajného v tom, že? Ne, není, myslel jsem, že tam na mě něco svítí. A hraju za toho kámoše Froda. A já si úplně vůbec nepamatuju, jsem hlava zapomnětlivá, jak se přesně jmenuje. A počkej, jak se jmenuješ? Sam, Frodo. Já úplně na tyhle ty jména, já jsem na to děsně zapomnětlivá holka. A je to špatné. Počkej, co tady to? Oh yeah. Oh yeah, vodu ne. Blbo pitlíci, Frodové a Samové se neradi koupou, koukám. Je to pro ně smrtelné. Ale zřejmě to tady jde asi nějak přeskákat. Počkej. What the fuck? No tak. Aha, takže jako počkej, to ne. Use fishing. Aha, můžu normálně fishingovat tady. Skutečně to za mě působí, že se tohleto LEGO snaží tvářit seriózně jako RPG hra na motivy Pána prstenů. Not problema. To je úplně good. A víš co, jakože tu jde normálně fishovat, jako třeba v Torchlightu a tak dále. No nic. Já tady asi můžu do všemožných věcí lézt. A teprve teď jsem si všiml, že tadyhle normálně vlevo dole je mapa, jako známe třeba z RPG her. Jako kdyby to mělo úplně jiný engine. Tak normálně tady máte kvalitní, teda aspoň zatím to na mě tak působí, kvalitní hru z univerza Pána prstenů. Zajímavé, že některé mrkve douzíte, nějaké ne. Každopádně můžete tu takhle všechno rozflákat a mít tuny lootu. Ale úplně hustý je, naprosto úžasně mega hustý je, jak tu chodí ta fyzika. Úplně fakt se všechno kutálí tam jak má. A spousta her by si mohlo dát za příklad z této hry. Dobré, doufám, že se neutopíš. To si děláš srandu, on vleze na mě očinu a hned se začne topit. Chuligán jeden. Ne, ale chuligán. No nic, jelikož se mi tady neplní šroubek, tak já jdu po mapě dál. S hodou okolností jsem šel tak dobře. No podívejte na tu grafiku. Když přimhouříte obě oči a prostřední, třetí, tak je to jak Skyrim skoro. Tam zádu samozřejmě ne, tady ta kytička. Zas tak infantilní nejsem. A úplně můžete takhle brilantně si sednout na komín a zaspat si ho někam. No dobré. Frodo mi připadá takovej, úplně že musí dostat pánvičkou do ksichtu, připadá mi moc takovej měkej. Hustý. Nazdar, Bilbo, nebo... The Hobbit is a curious creature. Brave and resilient, undeniably a creature of comfort. It is here that we begin our tale of Bilbo Baggins of Bag End. You know, some people are beginning to wonder about you, Uncle. They think you're becoming odd. Odd? Oh. I'm not the same hobbit I once was. I'm sorry, do I know you? I'm Gandalf. Gandalf? Not Gandalf, the wandering wizard who made such excellent fireworks. No idea you were still in business. I'm looking for someone to share in an adventure. What? No, no. No, wait. We do not want any adventures here. Good morning. Dwalin, at your service. Bilbo Baggins, at yours. Do we know each other? No. Which way, laddie? Is it down here? Okay, máme tu prvního návštěvníka.
Teď mu tam začne. Oh. Ale podívej, normálně Bilbo Pytlík dokáže zmlátit tady toho trpaslíka. Je krutý. A oni by mi se měli začít lézt všichni ty ostatní, že jo, vlastně. Oh, tady nějaký sword. Nechápu, proč si musím já odemykat vlastní nebo stavět tady nějakou věcičku. Jo, to byl klíč, jsem tam měl schovaný. Co všechno si můžu zničit? No, nebudu si ničit nic moc víc. Ale úplně takový klíč. No, čekaj, já tě s ním přetáhnu, ty malý hajzle. Na, na. B. O, automatický klíč. Preventivně mu vždycky dáte jednu. A jo, počkej, to mi budeš zase muset do toho fláknout, že jo, jakož já jsem... Jak si jde zničit tady to, ne? Počkej. Tebe? Jak se jmenuješ? Já jsem těsně zapomnětlivý na jména. Dvolin. Nekecej. Jo, počkej, tady mi chybí přihrádka, aby to mohlo se rolovat, že jo, takže... To musím rozflákat. A vidíš, už to půjde. Jenom kapinku. Lego Movie Video Game. Pardon. Bylo lépe vysvětleno. Tady na spoustu věcí musíte přijít sami. Což je... Hele, už někdo zvoní zase. Balin, at your service. Evening, brother. Já se vážně budu muset kouknout na Hobita znovu. A že je to dubovaný z filmu. Teď si úplně, že jo, ten zvuk tomu odpovídá. Nehledě na to, že třeba Rambo The Video Game, asi nejhorší hra rok tohoto roku, co jsem hrál, měla taky dubovaný scény z filmu, jenomže měla tak debilně překonvertovaný, že to pomalu nebylo slyšet. Co ty tady budeš stavět další? Unlock? Jo. Ty si tady to chceš schodit asi. Aby se mohli nadlábnout. Tady nejde jít doleva, ne. OK, tak si vememe dalšího. To budeš asi ty, že jo? Ne? Ne? Na to je potřeba ten flay, nebo jak se to jmenuje. OK, tak jsem jenom blbej, ono dej tadyhle doleva. Já jsem si ale říkal, že jsem viděl něco unlocklýho a... zapomněl jsem, kde to je. Dobrý, no. Jo, ty potřebujete je na sekerku. Když je to takovejhle objekt, tak je to tu na rozflákání. Co tady to? Na to nic nemáme momentálně. A z tohohle mi taky, hele. Mapa. Shire. Něco bonusového prostě, nevím. Tydli to. Tydli věc. Takže to by bylo, ale objekty. Skvělé, to se hodí vždycky, když nevím na co. A tadyhle mi zase svítí to zlatý. Ale tadyhle máme tu sekerku a to umí... Kdo uměl double sekerky? Ty jsi to uměl, že jo? To je hammer. Tadyhle, hala. Jo, počkej, ale... Aha. Čekal jsem kapinku jiný útok, ale dejme tomu. A... Tady se mi už plní můj šroubek, jak vidíte, takže... Jsme jakoby v normálně v seriózním kole. Teda v uvozovkách seriózním. Vy co jste viděli film, víte co bude už následovat? Vy co jste neviděli film, tak uvidíte co bude následovat. Počkej se stav... Tady to mačkání těch jednotlivých věcí mi šíleně štve. Jednou to nevíte prostě kdy to máte zmáčknout a kdy to máte jenom fapovat. Tak, nebo a tak dále. Držet, prostě. Jo, a tady budeme stavět zase nějaký ten stůl. Hele, další mapa. Ne, to není mapa, to je jenom nějaká věcička. Ale oproti LEGO Movie Video Game je tady pohodlně vidět, co přesně je LEGO Object a co je textura. Prostě jakoby víte co neaktivní. V tom LEGO Movie Video Game všechno bylo takové nepřehledné, tady je to něco více přehlednější. Tak, stav. Jo, už jsem něco postavil, nevím co to je, jestli to je nějaká židle nebo něco, tak co s tím můžu dělat, co s tím můžu dělat? Jo, budeme craftit! Jo, počkej. Já už jsem tam naházal všechno, ani bych věděl jak. A teď bude klasické stavění, quick build, jak se to dělá, jde to udělat, jo, nejde. Dobré.
Ježiši. To budeme stavět celý stůl takhle pomalu. Tak, co je potřeba? What the fuck, já nevím co, tady to. špičák. Tady to mi vždycky jak štve dmychadlo. Já to nabůstím. Tohle. Pumpička. Ruka. Do pytle, blbý ovladač. Za to já nemohu. Šipka. Oh yeah. Filiky. Filtky. Kiltky. Careful with these. I just had them sharpened. Where do you want this? Mr. Dwalin. Any more? He said there'd be food. And lots of it. He said. Who said? Počkej, zvonil teď někdo nebo ne? Teď momentálně nevím, každopádně tamhle budeme mít nějaký practice target, koukám na luk. Ale nejdřív to tady prostě vysekáme. Jo, tady to je na sekerku, takže začneme hezky postupně. Co ty máš? Ty máš sekerku. Všichni mají většinou sekerku u sebe. Takže je to easy way. Tak, stav. On to jednou fakt musíte kliknout, jednou ne. Hele, tady je ta věc, počkej, to nechce. A máme 3 ze 3, super, takže máme, dostali jsme bodíky navíc. A ještě nějaký, a tady taky nějaký kraftící item. Tak na to mám ale jebnout. Jo, víno, čís bych chtěli, šmejdi. To máš ty? Ne, luk má tamhle ten týpek. No to si stejně nebudu nikdy pamatovat, kdo co má. Hop. Ještě, že to je všechno tak pěkně poznatelný, co, kde a jak. Ježiši, dělej. Jednu klobásu, to se nadlábneš, kámo. Jo, a sejra ještě. Bude nějaký sír, kotáž. Krém, kotáž. Tohle, to bylo tadyhle, to stačilo jenom rozvlákat. Můžu ještě něco zničit? Ne, já jsem si zahodil sejra. OK. OK, chtěl jsem být akční? Ne. Ve vzduchu hodit? Nejde! skutečně to je dabovaný z filmu. Ale tak pro lepší zážitek, prečo ne? Gandalf. My dear Bilbo, what on earth is the matter? What's the matter? I'm surrounded by dwarves. What are they doing here? Oh, they're quite a merry gathering. Once you get used to them. Kiddy, kiddy. Oin, loin. Darling, darling. Dory, Nori. Low giraffe. Dory. I don't want to get used to them. The state of my kitchen. Kibum Bayara. I am Hag Utkariba. Yes, you're quite right, Biffa. You appear to be one dwarf short. Excuse me. I'm sorry to interrupt. But what should I do with my plate? Here you go, Ori. Give it to me. Ježíš, zase tancovací scéna. Ježíš Maria. Xko. Bčko. Y. OK. Jsou pro. Bčko. Ačko, what the fuck, Bčko. Já úplně tyho vždycky zapomenu, když to takhle mám po stresovou situací, tak jsem z toho takový špatný. Naštěstí každý má jenom 3. Já zas tak často nehraju na ovladači, aby jsem si pamatoval úplně každý písmeno na tom ovladači a občas mi to štve. Soulsparku jsem měl s tím problém, když se tam tancovali ty emo dance. Oh, fuck it! Nedostanu perfect move. Aha, dostanu asi i tak. Všichni si notujeme.
OK, poslední pan plešatej, doufám. Ne, ještě někdo jiný než plešoun. Již tam jich je. Já nechci se všema. OK, to by byl další. Tell me, Mr. Baggins, have you done much fighting? Pardon me? What do the dwarves of the Iron Hill say? Is Dane with us? They say this quest is ours, and ours alone. You're going on a quest? Far to the east lies a single solitary peak. A lonely mountain. And the barons of yore return to Erebor, the reign of the beast. So, what beast? The dragon Smaug has not been seen for 60 years. Perhaps the vast wealth of our people now lies unprotected. The front gate is sealed. There is no way into the mountain. That, my dear Marlin, is not entirely true. If there is a key, there must be a door. The answer lies hidden somewhere in this map. The task I have in mind will require a great deal of stealth. That's why we need a burglar. Good one, too. An expert, I'd imagine. Hobbits are remarkably light on their feet. And while the dragon is accustomed to the smell of dwarf, the scent of a hobbit is all but unknown to him. Give him a contract. No, no. It's just the usual summary of out-of-pocket expenses. Time required, remuneration, funeral arrangements, so forth. Funeral arrangements? Tyhle scény jsou kapinku vtipněji dělané oproti filmu samozřejmě. Hele, máme level complete. To bylo zase rychlý tentokrát. Tak si vlezeme ještě do dalšího kola honem. 64%, uaj, tak málo. Teď jsem zkazil jenom jeden den. Nevím, jak tu šlo udělat něco víc. Nevím, netuším. To je jedno. A máme unlocklý další věci, koukám. Hobito na nějaký uloviny okolo toho. No prostě spousta zelených hovadinek. A continue story. Never doubted you for a second. OK. Já tady máme autosave. A příště opět budeme pokračovat v Hobitíně. A zřejmě půjdeme dál naší cestou. Adventure. Prostě půjdeme dál na dobrodružství. Přesně tak jako ve filmu. Tak jo, já vám děkuju za zkouknutí. Mějte se moc hezky. Uvidíme se příště. Tentokrát už s Gandalfem. Podívej, jak je agil. Wow. Agilní válečník. Tak jo. Tak zatím ahoj.